Čus, bus, autobus, zase po dlouhé době tady s vámi na ty. Dneska si povíme o mě 20 faktů do 10 minut. Fakt slibuju, pokusím se to do 10 minut fitnout. OK. První fakt. Jsem na intru v Plzni, i když bydlím od Plzně 5 hodin. Ano, někteří si teď budou myslet, že jsem úplný retard, ale ano, jsem na intru v Plzni, i když bydlím 5 hodin od Plzně. No nic, jdeme dál. Za druhý fakt, jsem introvert. A jakože strašný. A nikdo mi to nevěří. Ano, asi pán moc extrovertně. Ale věřte mi, jsem introvert. No nic, třetí fakt, měřím 175 cm. Ano, měřím jako průměrný 17letý kluk. Čtvrtý fakt, jsem levák. Ano, jsem jak Jedorik, jsem jako pár lidí z naší populace. Nevím, kolik lidí z naší populace, na to jsem moc jiná vám to vyhledávat, na to jsem moc jiná ještě, ale samozřejmě stříhací netka vám to sem dodá. Další fun fact, mám vývojovou dysfázii. A chcete, abych vám to vysvětlila, co to je? Vrozená specifická porucha vývojové řeči způsobená lehkým poškozením mozku v rané fázi. Dítě má výrazné potíže s porozuměním nebo vyjadřováním, ačkoliv má normální intelekt a sluch. Porucha postihuje gramatiku, slovní zásoby i výslovnost, často vyžaduje včasnou a dlouhodobou logopedickou péči. Toto je vývojová dysfázie. Další fun fact. Piju 2krát týdně energiťáky. Teda jakože pila jsem víc, ale teď se mi to, že jsem si nastavila limit, že můžu 2 týdně, abych nebyla překofeinovaná a abych nebyla překofeinovaná, takže vlastně taky jako, a taky protože úplně jako to není 2krát levná záležitost, i vyloženě magnéska je levnější jak energiťák. Energiťáky jsou trošku dražší, já je kupuji jenom u Vietnamců nebo ve Slavě. Ale 2, pořád. Protože taková důležitá věc, kterou Natka, která je v tomhle videu zapomněla říct, tady stříhací Natka by the way, tak prosím vás, nepijte energiťáky, pokud vám je pod 15 let. Vlastně lepší je nepít vůbec, možná zdravější je pro vás napít se kafe, ale jenom, že jako jsem se snažím vám vysvětlit, že to, že pít energiťáky je špatný. Mně to chutná, je mi dost, abych to mohla pít, ale prosím vás, vy je nepijte a tohle není propagace energiťáků. No nic, vrátíme se zpátky k videu. Čus. OK, jdeme dál. Jsem nešíka. Fakt jako nešíka, nevím, jestli to je tou vývojovou dysfází, nebo to, že jsem prostě se asi někdy praštěla do hlavy, nevím kdy. Plastovou láhev jsem chtěla umýt 100 stupňovou vodou. Nebudu komentovat. Prostě padám při tělocviku, i když prakticky nemusím, jenom prostě padám z nějakého důvodu. No comment. 8. fakt. V zimě ráda ležu. Je to fakt, který u mě nevěděla ani moje kamarádka. Takže čau Ale, zdravím z videa. Nejsem asi jediná. Ono, to je asi věc, se kterou se takto nechlubím. 9. fakt. Kterou asi má hodně lidí, nelíbí se mi, jak vypadám. Štve mě, že mám nesymetrický obličej a vlastně jediný moment, kdy si vidím v pohodě, je takhle, když natáčím z přední kamery a kdybych měla natáčet ze zadní, tak budu nad sebou, budu přemýšlet nad tím vlastně, proč jsem se rozhodla natáčet tohle video. Jdeme dál. 10. fakt, mám ráda slunečnice. Pokud jste si toho ještě tady tohle vzadu nevšimli, tak mi dovolte vám ukázat moji kolekci. Tyto 2 slunečnice z Kíku. Jednu, co mi dala mi spolubydlící spolužečka. Děkuji. A pak mám 2 z levných knih. Takhle, to vám nevydám, na to jsem musína. A jdeme dál na další fakt. A nerada stávám na budík z mobilu. Zbytečně hromadím účtenky nebo nějaký jiný věci.
Třeba jakoby vy mi v obchodě mi dají účtenku, já si ji nahromadím hodněkrát do peněženky, takže párkrát to vyhazuju. Nebo zapomenu vyhodit třeba nějaký plechovky a ty se mi taky hromadí tady na Nitru. Zbytečně třeba nějaký papírky, které natrhám. Třeba kvůli tomu, že jsem potřeba na matiku a takhle. A to je vše, co chcete. Už to má 10 video, takže to zkrátím, nebojte se. Stříhací Natálka to zkrátí. Moje oblíbené barvy jsou černá a červená. Můžete zkusit hádat proč. Pač já nevím. Proč by asi moje oblíbené barvy byla černá a červená. Jdeme dál. Mám problémy se vztekem a trpělivostí. Nedokážu být trpělivá, hlavně co se týče mýho předmětu, což je písmo, tak tam nedokážu jako trpělivě psát to kaligrafické písmo, na který musíš třeba ty napíšeš čáru a musíš pak z jiné strany. Ale teď mi to docela jde, už jsem se naučila akceptovat jako to dlouhé psaní těch písmen. A pak vztek, že většinou třeba, když je něco tak jsem naštvaná, když prostě jak mi chybí trpělivost, tak on se ten vztek násobí. Hlavně minulý rok jsem nějak kvůli ročníkovkám, když jsme dělali maketu, strašně byla naštvaná, že mi nešlo zatlout hřebíky. Takže prostě tohle. Přeji si boxovací pytel. Čekám na boxovací pytel k náruska. Dobře, další fun fact, dokonce už můj 15. Nemám moc kamarádů. Mám hodně kamarádek, ale málo kamarádů. Myslím si, že by vás to mohlo zajímat. Proč? Upřímně, já nevím. Asi se s ním prostě nedokážu bavit. A nebo jenom psát. Prostě se víc bavit s holkama. Jako, já mám třeba tak 3 kamarády, myslím, nevím. Teď to nespočítám. A jinak jako třeba 10 kamarádek. Nevadí, let's go. Další fun fact. Tenhle měsíc, únor 2026, už čtu svoji 3. knihu. Někteří mi zatleskají. Ono to je vlastně jednoduchý, když jedu těch x hodin domů, tak ono je jednoduchý přečíst si několik kapitol během toho. I když jsem introvert, tak většinou třeba tajně doufám, že si ke mně někdo Já totiž mám svoji školu, ale ta nemá jídelnu, takže já chodím na jednu školu do jídelny a tam si ke mně nikdo nesedá moc. Třeba jednou za čas, když jedna holka, kterou znám z intru, si ke mně přisedná, ale jinak jako si ke mně nikdo nesedá. Občas mi to trošku vadí, že jako chtěla bych víc jako být s lidma. 18. už. Tak je to, že nerada uklízem. No, nebaví mě uklízení, ale mám to tady uklizeno. Kdybyste viděli můj pokoj třeba ještě před rokem, tak si myslím, že byste mě nejradši propleskali. 19. fakt, a to je asi nejvtipnější. Narodila jsem se v Mostě. Ano, to město, který má film, ale ten film jsem nikdy neviděla, jo, to je jako takový to. Ten film jsem neviděla o tom městu, kde jsem se narodila. Most. Většinou si dělám srandu, že naštěstí že není nějaký město, který by se jmenovalo Jesenice u mostu. Protože kdybych říkala, narodila jsem se v Jesenicích u mostu, tak by si mohli myslet, že jsem se fakt narodila u mostu. Ne, narodila jsem se v Mostě, normálně v nemocnici, jo. 20. fakt a taky poslední. Baví mě míčové hry a deskovky. Jo, sice nejsem dvakrát sportovní typ, ale když jsou to hry, sportovní, míčový, tak já si s váma i zahraju. Tak to bude konec mě a mých 20 faktů. No nic, vy se mějte se fanfárově a mějte se a přeji vám nádherný den a skládejte básně.